Haló, budeme střílet? Vole, nedělejte si srandu, já začínám být vždycky nervózní. Tak. Jsme ready. Co kámen? Dobrý. Já myslím, že dobrý. Víš jak, jsi chcel mistr výbo, jo? Já to jdu okouknout, vole. Tam se nic není vidět, vole. Tam neprach, až jsem nahoru, vole. Ale příště bych to měl nějaký ujít, jo. Hele, tak jako nějaký proflo k tomu. No. Kdo to přivázal dole, vole? No, hele, dobrý, modrý dělat, já na něj stejně sedat, nechoužívám. Jo, to, takže můžu hodovat, jo? No, to je pak porušení a